To, co jsme právě viděli, jsou reálná fakta. Tak jak je tedy možné, že vědecká obec nekřičí na poplach? Jak je možné, že ti, kterým jsme dali právo, aby za nás rozhodovali, mlčí? Proč nás média neinformují o skutečných příčinách kataklizmat? Pro koho je výhodné, aby se lidé nedozvěděli pravdu? Spousta otázek, že? Tak si pojďme popravdě odpovědět na to, jaká je skutečná realita, která se před lidmi tají. Podle výzkumu vědců se naše planeta od roku 1998 rozšiřuje podél rovníku, ale podél polu nikoli. Víte o tom něco? Navzdory tání ledovců se na celé planetě ztrácí sladká voda. Kam mizí? Země praská ve švech. Po celé planetě se objevují obrovské trhliny, skrze které tato voda mizí. Můžeme to přirovnat k nádechu, při kterém se tělo zvětší a po kterém bude následovat výdech. Co se stane, až se voda vrátí? Gigantická potopa, před kterou nás neochrání ani bunkr. Dalším faktem, který před námi skrývají, jsou požáry. Teď ale nemluvím o požárech způsobených vysokými teplotami nebo lidským faktorem. Mluvím o požárech podél zlomu, kterých je velmi mnoho a nelze je uhasit. Neustále hoří na stejných místech. Například celá Kalifornie hoří podél zlomu San Andreas. V Austrálii, ve státech Nový Jižní Wales a Victorie jsou požáry rok od roku silnější. Proč? Protože dochází k degazaci, tedy k uvolňování plynu z útrob země, vodíku, metanu, radonu a tak dále. Degazace navíc zničí ozonovou vrstvu. Jaké budou následky? Budeme vystaveni nejsilnější sluneční a kosmické radiaci. A současně s tím slabne magnetické pole země. Takže ztrácíme veškerou ochranu před sluncem a vesmírem. Informace o tání ledovců jsou veřejně dostupné. A zdálo by se, že tedy žádné tajemství není. Ovšem opak je pravdou. Ledovce skutečně tají, ale od spoda nahoru. Co to všechno znamená? Narůstající zemětřesení, sopečné erupce, záplavy, hurikán, anomální snížení a krupobytí, tornáda a tajfuny, globální oteplování. To vše je způsobeno zahříváním země zevnitř, což je důsledkem cyklických astronomických procesů, které jsou bohužel nevyhnutelné a probíhají právě teď. Média a vlády nám neustále předkládají velmi zkreslené informace, které nic nevysvětlují a co je nejdůležitější, neposkytují ucelené vidění obrazu. Jsou-li informace podávány fragmentálně, tak člověk, který je teď zatím daleko od těchto událostí, nebere informace vážně. Myslí si, že mě se to určitě netýká. Problém je však v tom, že se to už týká všech. Protože se jedná o globální, vzájemně propojený proces. Záměrně nám vnucují, že to ještě není tak špatné, že se příroda umoudří, že sopky přece vybuchovaly vždycky, že záplavy nejsou až tak hrozné, že zemětřesení nejsou zas tak silná a rozhodně ne tak častá. Mnozí si mohou myslet, že za to všechno můžou politici a majitelé nadnárodních korporací. Ovšem není tomu tak. Je to naše společná odpovědnost, přátelé. Naše lhostejnost k neštěstí druhých, naše neochota překročit vlastní samolibost, náš nezájem cokoliv změnit. Může za to pandemie strachu, která nad námi dominuje, spotřebitelský formát vztahu. Přestali jsme si vážit života, a to nejen života druhých, ale i svého vlastního. Po nás potopa. Po podivu toto rčení není tak daleko od pravdy. My, celé lidstvo, už nemáme čas na to, abychom se navzájem obelhávali. A proto budeme hovořit přímo. Prudká změna klimatu narůstá. Jaké jsou naše šance přežít tato planetární kataklizmata v současném spotřebitelském formátu? Žádné. Existují tři etapy vývoje planetárních kataklizmat. My jsme už bohužel první etapou prošli a nyní se nacházíme v té druhé. Nyní se kataklizmata začala synchronizovat a všechny grafy ukazují zrychlující se nárůst destrukce planety. Co bude dál?
situace se bude prudce stupňovat. S klimatem to bude stále horší. A dojde k tomu velmi brzy. Nebude to za nějakých 100 let. A dokonce ani ne za 5. Počítat umíte? Tak počítejte. Bude to mlýnek na maso. Všechno bude zničeno. A my teď ve svém egoismu a slepé víře, že někdo přijde a něco za nás udělá, nechceme ani připustit, že se to týká právě nás? Kašleme dokonce na naše děti? A co s nimi bude? Každým dnem se stále více přibližuje hranice, po jímž překročení už lidé nebudou schopni cokoliv změnit. Potom si všichni uvědomíme, že jsme měli čas všechno změnit, ale bude už příliš pozdě. Teď ještě stále můžeme něco udělat, ale jakmile nastane třetí etapa, bude úplně jedno, jestli se sjednotíme nebo ne. Všemu bude konec. Proto se musíme sjednotit a jednat společně už nyní, dokud ještě máme čas a příležitost situaci změnit. Kataklizmata musíme přežít společně. Proč si myslíte, že tolik řečníků přede mnou dnes opakovaně hovořilo o důležitosti vybudování tvořivé společnosti? To protože je to opravdu jediná možnost, jak může celé lidstvo přežít. A to je věcí každého z nás.